Dobrý den, vítejte ve Stříbrné Skalici. V tomto dnes již bývalém městě, poblíž řeky Sázavy, mám pro vás zajímavou nabídku rodinného domu o dispozici 5+KK se zahradou. Jedná se o tento, zatím nedokončený dům na samotném okraji vilové čtvrti na Hradcích. A proč si pořídit nemovitost, která je ve fázi hrubé stavby s osazenými okny a dveřmi? Aktuálnímu stavu domu odpovídá nižší cena. Inspirovat se můžete našimi vizualizacemi. Veškeré dokončovací práce a volby materiálu provedete podle svého vkusu a oproti již hotovému domu nebudete nikde muset dělat žádné kompromisy. A další plusy. Po nynějším majiteli můžete převzít hypoteční úvěr s nízkou úrokovou sazbou. Při dodržení projektové dokumentace budete mít prakticky energeticky soběstačný dům s nárokem na dotaci z projektu Zelená úsporám ve výši bezmála 500 000 korun. V ceně domu je i veškerý dosud nepoužitý stavební materiál, především na zateplení fasády, a že ho není málo. Dispozice domu je již zmiňovaných 5+KK, v přízemí obývací pokoj s kuchyní, jedna ložnice a koupelna. V prvním patře pak další ložnice, dva dětské pokoje a větší koupelna. Dům je celý podsklepený, v suterénu se nachází spousta úložných prostor a vejde se sem třeba ještě malá posilovna. K domu patří zahrada, za kterou už začíná les. Úžasně klidné místo pro bydlení. Je tady krásně. Přijďte se přesvědčit sami. Naschledanou.